Jsme tady u té oblasti číslo 5 podle úkolu, ale moc nevím, co bych měl dělat. Zkusím jít k tomu a smačknout tohle. Jo, to je asi ono. OK, máme to. Super, tak jsem běžel jenom kvůli tomuhle. Tak se rovnou zastavíme na té 4, když už jsme takhle na jihu, tak to máme tady to při jednom. Hele, tak to se nevím, co budem dělat, ale je to něco s Black Shield Scoutama, což jsou tyhle ty murloci. Tak já to zkusím zmačknout, až přiběhne. Ne. Tak ho musím asi zabít. Zabít a teď to na něj... Počkej. Tag Black Shield Scout, já to nechápu. Moray Bloodwatch wants you to mark 6 Black Shield Scouts using the Morlock Tagger. Máme jenom jako podle mě označit jako tag. Jasný, máme označit, ale jako... Do prčic. Moc to nechápu. No nic, tak tady tuhle ty budeme muset odstraňovat. A dostat se k dalšímu tomu scoutovi. Protože ono to funguje jenom na ty scouty. Takže musíme vyvraždit všechny tuty prostě, což mě štve. To je trošku zbytečné, no, ale co se dá dělat, no. Musíme se propašovat ke scoutům. Snad to půjde rychle, nebo aspoň snad to půjde vůbec. Takhle. Jo, teď to něco udělalo. Teď to něco udělalo. Ale... Nic se jakože nestalo. Jo, jo, už funguje to. Musíme je takhle tagnout. A pak když je zabijem, tak se nám to započítá. Takže to musíme dělat takhle. Což bude asi trošku na deal. Hele, to je nějaký boss, ale tohle. OK, tak to asi... Toho asi necháme, to mělo být trošku silnější, tak... Nebudem se zbytečně pouštět tady do těch... Ale štve mě, že těch scoutů je tady fakt strašně málo. Jo, tam byl jeden teda, který jsem tam nechal, ten byl asi u třech dalších murloků, tak jsem se do toho úplně nechtěl pouštět. A jiný scout tady nikde není. Zatím. To je na prd. No snad nějaký ho najdem, ale jsme se tady nemuseli pořád pakto... Ježíš, co padělám. My jsme se tady nemuseli pořád paktovat s tutěma. No na to kašlem. Ale my chceme skauta do prdky. No ten je tady, podívejte se. Tady jsou, je jich tady 5 pohromadě. Tam jako fakt se k němu nedostanu, ke skautovi. Smutný je, že mi pravděpodobně nic jiného nakonec asi na ní nezbyde. Než je všechny nějak odstranit. Koukejte, jak se na mě teďko všichni vrhnou, to bude vtipný. Aj, aj. Hele, scoute, ty mě moc nesel. A ono to na něj nejde, musíme ho nechat. Musíme ho nechat. A pak se k němu vrátíme. Jinak to asi nepůjde udělat tohle. Protože ono, když už na něj, když už na nás zaútočí, tak my ho nemůžeme tagnout. To je asi ten jediný problém. Takže se pokusíme si ho nějak... Ježiš, to je špatný tohle. Prostě ho teďko zabijem, oni na nás teda půjdou všichni. Ale... My jim uteč... Neutečem. Dobrý, je mrtvý. Musíme jim utéct, prostě jinak to nemůžeme udělat, tenhle quest. Prostě si ho natáhneme. Toho jednoho skouta. Použijem to na něj. A takhle budeme postupovat po jednom. Takže já to asi nějak střihnu, protože tady to vás asi moc zajímat nebude, tady to bude asi nadlouho. Už mi chybí jenom jeden, teď jsem natáhl pátýho, tak už jenom jeden, já se trošku bojím, aby se tady nezačaly respawnovat ty ze zádu. Ale každopádně tady už mi chybí jenom tuhle ten. Takže ho snad rychle zabiju. Jo, dobrý. Máme splněno, ale tenhle quest teda ten byl, to byla síla, no. To bylo pitomý. Ale hlavní je, že to máme za sebou a můžeme se konečně vydat na něco jiného.
jsme v té oblasti. Kdybych měl teda něco sebrat, nějaký Falcon fungus, což je nějaká houba, ale nevím, nevím, jak to bude vypadat teda. A co to, co by to teda mělo být? Ale tu ty medvědy zabijím postupně, protože z těch získáváme, z toho teda jsme to zrovna nezískali, ale získáváme z nich ty, ale tady to je, ty krystaly. Už jich mám 5 z 10. To snad to bude docela dobře, teď je tady dvojka, to máme získat nějaký glyf, něčeho. Těžko říct čeho, ale zkusíme to získat. Ježíš, tady je nějaký stanoviště nějakých uchyláků zase. Ježíš, to mě tak štve, když to vždycky jenom chci proběhnout někudy a ono není kudy. Jsme tady někde u toho, kde bychom měli sebrat ten glyf, ale je to součást kempu tle těch blbců a oni jsou docela silní a teď je tady dokonce jakože nějaký takový boss. Aha, super, první zásah jsem myslel. On bude pěkně silný. To si pište, že bude. Dává docela dost, ale už je po něm. A hele, dal nám quest za 975 expů, což je dobrý. No, máme všechny questy tady a ještě tady budeme muset vymlátit tyhlety. Nebo který? Koho mám vymlátit? Satyry a Filsvorny. Filsvornové jsou takový ty, jo, oni jsou tady dole, aspoň jednoho tam vidím teda. Tak to ještě asi udělám. Takhle, hele, tady bude první. Tady je hned první. Oni vydrží dost tuhle ty, oni jsou docela odolný. Já už jsem měl takovou menší čest s jedním a moc jsem neobstával. Oni nevypadají, ale jsou to pěkní mrchy. Tady ty blbečkové. Tak ten zrovna se moc nevydržel, to byl Felsworn. Já myslím, že Felsworn jsou takový ty čokly. No nic, pustíme se do nich. Pořádně, hezky je vymlátíme. Ono to snad nebude takový problém. Tak to máme dalšího. Tadyhle je ten satyr, ale k tomu se nedostanu, tak já vemu tohle. Tady jich je dost u sebe, aspoň to je dobrý. Jo, ten je mrtvej, tak vemu tady hned dalšího. Jo, tady rychle. Tadyhle je satyr, to taky potřebuju. Ale musím se první dostat nějak, abych na něj viděl. Tak, on vylez. Nezalízej. Dobrý. To budeme možná i kamarádi. Tak, teď to tady nějak vyzbíráme lehce. Hele, oni mají u sebe taky ty krystaly a už jde na mě. Nechoď na mě. Já tě nemám rád. Vím, že ti to asi vadí. Štve tě to, že tě nemám rád, ale musíš si to, nesmíš si to vzít tak osobně. Kluci, ten se úplně zamotal s jazykem. Nesmíš si to brát tak osobně. Já nemám rád víc věcí v této hře. Třeba palachy. A teď asi sundáme, ty jsou tam blbě u sebe, tamhle ty dva. Kdybych mohl tu toho nějak, ale to nejde. Ale teď už na mě jde, jdou na mě oba samozřejmě hned. Ježiš, proč nemohl chcípnout už? No, tohle už nějak domlátíme. Tak. Má to za sebou chlapec. Teď máme tady Felsworna. Nechoď za to. To je debil. Tak, to jsme sundali. Kolik nám chybí? 4 satyrové a 3 Felsworny. Tak, dobře. Musíme je najít. Pak odevzdáme. Tadyhle je jeden nahoře. Já doufám, že se nás nevrnete rogue. Ale neměl by. Tak, to je tvoje konečná, kamaráde.
Tamhle vidím dalšího, vzadu. Snad se k němu nějak nepozorovaně dostanem. Jo. Pojď. Jsou hrozně Harry Potterové tohleto. Ano jo, prosím tě, ty si furt jenom stěžuješ. Stěžuj si na mě, ne na sebe, já tě ovládám přece. Některý mají ty krystaly, některý zase ne, no. Kdyby měli všichni, bylo by to lepší, ale už... Proč se lezou vždycky za stěnu, když už na ně chci jít? A nezalízej. No, to je lepší, když takhle nezalezeš. A tě sundám, pročkej. Tamhle jeden. A chybí nám... Co nám chybí? Jo, my už máme všechny, aha. No, tak já se rychle dostanu na Bloodwatch a... Už nám už bychom mohli ukončit první part. A ježiš, první part, co zase kecám. Další díl. Já se vždycky nějak zamotám. Dorazil jsem na Azorovač, měli bychom mít... Jo, 5 úkolů na levzdání, takže to by nám mohlo vyhodit i 14. level, ale... Těžko říct. Uvidíme. Vezmeme si, jo, rukavičky, ty se budou hodit. Kde posou, tady jsou. No, jsou už vidět, to je dobře. Další úkol je tady na odevzdání. Co to bude? Kolik expu? Chce to hodně. 975, dobrý. Container of Threat. Threat je trenér NiP v CSGO. To se hodí docela vědět. jo, ty chci ty houby, tak ty nám dáš. To je docela užitečný předmět. To je dobře. Tadyhle je další, tady jsou nějaký hráči, jeden. A ty nám dáš jeden krystal, který nám zvýší jakýkoliv stat, který si vybereme na 30 minut. Takže já si vezmu asi intelekt, to by se mohlo hodit tak nejvíc. Jo, a to je libovolný úkol, koukám, že ho můžeme dělat často. To s těma krystalama, OK. Ale level nám to... Nevím, jestli vyhodí teda, popravdě. Já bych chtěl teďko zatím v těch nižších levelech dělat tak jeden level za to, za díl. Což se mi v tomto případě doufám povede. Vezmeme si tu ty kalhoty, ty jsou docela dobrý. A kolik nám chybí? 900 expu. OK. Takže si dojdeme sem, asi. A to by nám mělo udělat level. Což by mohlo být dobrý. Sice tady ty úkoly mám blíž, ale... Ale já chci dodělat ten level hlavně, abych mohl ukončit tenhle ten díl. Takže, za chvilku jsem tam. Ruins of Loret Aran. Jo, jsme opět u těch nak. A tadyhle jsou ty exploreři a jsou mrtví samozřejmě jak jinak. Tak si ještě odstraníme tuto sorcererku z cesty. Tak. A máme další level. Takže jo. Tohle tedy bude všechno pro tenhle ten díl. Víte, se budeme moc naučit polymorf. Potom to uděláme společně potom někdy díl. Teď ještě můžu zkusit zabít tutu. Já vám děkuju, že jste se na tenhle díl podívali. Pravděpodobně to rozdělím do dvou. Mělo by to tak už tentokrát vyjít. A u nějakého dalšího dílu nebo u nějakého dalšího videa se opět uvidíme. Takže se mějte a čus.